Kolco? No. Co to máš s těma brýlema, kurva? Jsem dostal včera přes píču. Pojď sem, když ukáž to. Ty jedno sklo máš a druhé ne? Jo. Kde jsi dostal přes píču jako? Na Stodolní. Ty máš slepené ty brýle? Jo. Ježiši. No, nějak se nepovedlo, no. A kdo ti jako zase dal? Nevím, jaký ty pak přišel do klubu, ale... Jako... ty zmede. Jen tak přišel, rozbil ti držku, jo? Víš, že jsem... něco psal jeho staré, nebo co? No, už se začíná, že? A já nevím. A proč mu nedal? Proč mu nedal přes zubu? Nebyl čas, než jsem zareagoval, tak už jsem byl na zemi. To ti nikdo jako nepomohl? Ne. Ani fanoušci? Oni byli venku na cigáru. Ježiši. No. Škoda. Kolco, lepší no. Člověk. Jo. Šéf. No.